Ahoj, jsme dneska zase ve vinici a začínáme vyvazovat tažně. Nechali jsme jeden tažeň při řezu a teďka jdeme vázat. Máme 6. března, krásný počasí. Ráno bylo minus 3, teďka už se to začíná pomaličku vlatit. Ale ještě se to dá, takže tažeň, vyvazujeme tažeň na vodící dráp. A bohužel třeba tady je vidět, že postavení toho tašně je moc vysoko, že mělo být někde tak 15 cm pod tím vodícím drátem, aby se nám pěkně ohnulo. Nechali jsme tady možná pro někoho moc velký zbytek starého dřeva, ale je to kvůli tomu, aby se to nevylomilo, aby nám choroby neprorůstaly brzo do toho dřeva, do kmínku. Takže vyvazujeme vodící drát. Tady máme pěkný postavení toho tažněce, jsme si nechali, takže se mnohem lépe ohne a nebude mít takový strach, že by nám mohl prasknout. Vyvazujeme klasicky drátkem s papírkem, který nám za rok pěkně zetlí a nebude mít problém při jarním řezu se ho zbavit. No a samozřejmě, když je to s výhledem na pálavu, tak je to o to radostnější.